Ahoj, moje jméno je Seven a já vás vítám u dalšího dílu pořadu 90 vteřin. Xboxy dostanou nové rozhraní. Na Gamescomu bylo předvedeno nové rozhraní pro Xbox One. Zároveň zpětná kompatibilita her pro Xbox One bude pro všechny k dispozici už v listopadu tohoto roku. Hratelný teaser zrušeného Silent Hill si jen tak nezahrajete, ale fanoušek ho předělal v Unity Engineu pro PC a nabízí ho ke stažení zdarma. Není to však jeho věrná kopie a je to pouze část z původního teaseru. Nicméně tato práce ho vyšla zhruba na 100 hodin. To je frajer. Bude Destiny na PC? Nebo ne? Kdo ví? Studio Bungie ale vydalo inzerát, ve kterém schání zkušeného PC testera. Takže by snad? Další hra překročila jeden další velký milník. Diablo 3 od roku 2012 prodalo 30 milionů kopií. Zároveň je nejprodávanější hrou všech dob. Vovkaři už to asi dávno budou vědět, ale vyjde nový World of Warcraft datadisk. Po velkém úspěchu Warlords of Draenor přichází navazující Legend. Bude na nás čekat nový kontinent, zvýšení maximálního levelu na 110 a také nová třída Demon Hunter. Dočkáme se minimálně ještě jednoho dílu Tomb Raider. Ten nový je druhým pokračováním chystané trilogie. Rise of the Tomb Raider bude tedy navazovat na reboot z roku 2013. Smutné ale je, že nová Lara vyjde nejprve na Xbox One. Pak teprve na zbylé platformy. A už jdeme přes limit, takže my se na vás těšíme zase za týden. Ahoj!